Čus, chtěl bych ti představit moji novou Supru MK4 od Menta. Čau. Čau. Udělali jsme tady to menší divadýlko. Darec. Dobrej. To je Vončo. Tady to je. Filmovej. Není to ten filmovej, co hrál v tom Rychlá zběsile? Jo, byl ve filmu. No jasně, jasně. Tam byla tu ta Supra. Panára. To trochu méně, než jsem chtěl. Díky a zavněkdy. Na skvěle. Ať slouží. Spoustě z vás to bylo dávno jasný, proto jsme se to ani nesnažili hrát. Já už jsem s toho fakt lemil. To nešlo, ale... Já jsem se kam podíval celou dobu, jak jsem tam stál na tím autem, že jste s Alešem tady natáčeli. Já jsem umíral smíchy. A já jsem nevěděl, že jo. No a tak to bude stát. A já, ty vole, za kolik... Když jsme se nenomluvili, za kolik to jakože prodávám prostě. Hlavně jsme chtěli udělat to, že český sen potáhne japonský sen. Tady s tím Lukáš normálně jezdí, protože ve Frenštátě neplatí zákony. Vůbec. Žádný. Na úpravy. Co si koupil na tady kola kam? Koukám. Krásný si skoupil, ale... Ale ano, takže Supra je nově Lukášova. Domluvili jsme se tak, protože si myslím, že ji využije víc. To, co jsem říkal v tom mém videu o Supře, je částečně pravda. A to, že prostě rád ty auta měním. Supru jsem nějakou dobu měl, užil jsem si s ní zábavu, ale už mi prostě v poslední době nedělala radost. Nejezdil jsem s ní, stála hrozně dlouho u Lukáše a pak jsme se domluvili, že to tak prostě uděláme a... Já si myslím, že spoustě lidem už to bylo i jasné, protože právě jsme se o tom bavili, ale to neznamená, že třeba nenatočíme sem tam nějaké video made in Japan. Ne, to jako rozhodně neznamená, tam jde spíš o to, že já jsem věděl, že k tobě stejně dřív nebo později půjde. Já si žádný auto, který si kupuju, nepočítám, že se ho nechám jako navždy. To mám třeba jako dvě auta, které jsou pro mě fakt zajímavé, které bych si nechal. Tak moje vysněný Lamborghini Huracán. Jo, jakože které si koupíš. No jasně, který si koupím a nechám se ho navždy. Ale Supra pro mě byla jako věc, kterou jsem chtěl. Chtěl jsem ji vyzkoušet. Hrozně se mi to auto líbilo, hrozně mi bavilo, ale nebyla to konečná destinace. A jak to hodnotíš jako to auto? Bavilo tě to nebo? Bavilo mě to, ale kdyby to mělo řízení napravo, tak je dost možný, že ti to ještě rok, dva, možná tři neprodám, protože bych si to užíval. Ale mě fakt hrozně vadilo to, když jsem s tím jezdil na těch okreskách, takže jsem se musel vyklánět anebo věřit spolujezdci. Mm-hmm. A to nedělám rád. Byla to sranda, teď jsem se ti tady trošku jsem ti tady popálil gumy ještě maličko, ale ono bylo mokro. Já jsem to slyšel tam vzadu, když jsi vyjížděl z té vapky. Já úplně se díval a vidím úplně. A já. Polečko, ne, to mě baví, jako to auto se hrozně hezky ovládá, strašně jednoduše, jde do smyku, hrozně hezky se v tom řídí. No mě právě trošičku vadí. Projev, všechno, ale... Mě právě trošičku vadí, že je docela dost těžké. Já jsem na to docela nadával, ale myslím si, že když tam dáme jiný podvozek, to si určitě natočíme, když tam dáme jiný podvozek a Stromflex a zpevníme to, tak si myslím, že by to auto mohlo začít víc fungovat. To asi jo, jako je to těžký, mě to bavilo, že to je stylovka, prostě jako není to auto, který by bylo podobný ničemu jinému. Ten projev toho motoru je skvělej, ale já jsem rád, že to dopadlo takhle, že nejde dál, že si ji necháš ty. Jako hlavně pro mě je teď takové to, že mám takové to dream combo. Jasně. A to znamená Supra se Skyem prostě. Já se strašně těším, upřímně, až to uvidím vedle sebe, tak to prostě bude úplně dokonalý pohled. Určitě vám z toho natočím nějaké video nebo něco. Pro ty, co neví, tak Honza tam nechával vlastně z Japonska dovést do Holandska motor. Jo. Typci ho tam kompletně zrenovovali, postavili a vlastně tady u Patrika se to dávalo dovnitř. Přesně tak. Udělali to typci v Holandsku, CBS Racing, který se specializují na vyloženě 2JZ motory. Mají obrovský sklad, kde mají prostě vyskládaný motory, které jako dělají pro zákazníky a jsou celkem vyhlášený v okolí. Takže... Okay. A ty jsi říkal, že já se to teda tak matně vybavuju. Jsi říkal, že ta stavba toho motoru byla dražší než pořízení toho auta, že? Podobně to bylo, no. Myslím si, že dost podobně. Důležitá věc, co je třeba říct, a já si toho strašně vážím, máš to upsané tady u mě, v srdci, tady, je to, že Honza mi to auto dal za to, co do něho dal. Hmm. Což v dnešní době už samozřejmě není zdaleka ta částka, kterou to auto má. Vím, že ta částka je mnohem vyšší a proto si toho strašně moc vážím. A... Já ho zase okradu na něčem jiným, já to tak neberu prostě. Proto jsem právě poslal toho Aleša, abych věděl, že aby sklepal tu cenu. Že tu cenu dáš jinou. Vyprasklý kaslík. 2 kila dolů. Ne, ale brutálně si toho vážím, protože myslím si, že kdybych měl kupovat za dnešní tržní ceny, tak si ji nekoupím. A hlavně bych nevěděl, v jakém to je stavu a u tebe vím, že se na tom prostě spousta věcí udělalo. Vím, že ten motor je hlavně udělaný. To si myslím, že je jako obrovské plus. Upřímně se strašně moc těším na videa s tím, na porovnávačky Supra Skyline. A určitě dáme nějakou projížďku, když se půjdeme projet. Mohli bychom dát video, že ty pojedeš Suprou, já s Kajem a pak se prohodíme.
si myslím, že mohlo být fajn. To si myslím, že asi můžeme udělat. OK, tak asi se jdem projet moji novou Subaru MK4. On tam tady zašpinil koberec. Jsou to vytažené koberečky, je to celé špinavé. Sakra! Každopádně, doufám, že máš stejnou radost jako já, protože pro mě je to úplně dream combo, že bude Supra se Skyem. Jsem za to strašně moc rád a ještě jednou bych chtěl fakt poděkovat Honzovi, protože díky němu jsem si to auto mohl koupit, protože mi dal fakt takovou cenu, kterou bych podle mě na trhu už teďka nenašel. Byste už možná někteří viděli, že jsme točili se Suprou, to bylo tuším, jak nám ji Honza dával do garáže. Ano. Ono se to trošičku zlomilo, protože jsem mi samozřejmě jsem tam projížděl a tak. Byť z toho auta nejsem jako jezdecky úplně nadšený, tak prostě ten vibe okolo toho a ten vzhled toho, Jiří mi půjčí to, ten vzhled toho, když sedíte za volantem prostě a celkově to auto řídíte na přímku, je boží, úplně brutálně. Samozřejmě obrovský benefit je to, že tady je dělaný ten motor a to, že je černá. Mně se brutálně v tomhle setupu líbí. Budeme si teďka projet, řekneme si nějaké první takové pocity pro ty, co neviděli ty starší videa. A důležitá věc, pište mi v tomhle videu do komentářů úplně jakýkoliv nápad nebo cokoliv byste chtěli vidět se Suprou anebo Supra se Skyem. A my to pro vás připravíme ty nejlepší. Se Suprou a se Skyem chci točit prostě strašně moc. Mega se na to těším. A jsem zvědavý na různé porovnávačky a tak. A těším se, až si upravíme i nějaké věci na Supře. Nebude to nic moc zásadního, protože mě se ta Supra líbí tak, jak je. A nechci do ní prostě nějakým způsobem zasahovat. To znamená žádné bodykity, nic takového. Chtěl bych dopředu jenom takové originál lipo. Chtěl bych tady hlavně Recaro sedačky, které se tady dodávaly v takovém oldschoolovém vibe. Jednou si je ukážem v nějakém videjku určitě. Takže bych tady chtěl fakt doladit jenom pár takových detailů plus kola a nějaké tyhle věci. Užívat si to auto tak, jak je. Protože to není úplně na brutálně sportovní svezení, ale je to takové prostě kruizování a dá se s tím jet i delší cesta. Takže jdem se projet. Baví mě, že tady je elektrická sedačka, která je sice úplně v treši. Zní to, jak kdyby dřeli kovové části o sebe. Ale funguje. Brutálně mě baví, jak to naskočí ten motor. To je úplně top. Honza měl strašně rád tady tohle. Jo, to jsem si sem dal, protože mi se s tím blbě jezdil, když jsem mu to projížděl a vadilo mi to jeho kovové dildo tady. Takže jsem dal sem tohle. No, tak on zase, že mu vadí tohleto dildo. Tak teď už mu nemusí vadit nic. Tak. Já nemůžu z toho designu, toho interiéru. To je prostě stíhačka. Brutál, to je něco neskutečného. Fakt mě to strašně moc baví. Chtělo by to tu dát samosvor, protože se to může sem tam třeba nechtít sklouznout. Mě brutálně baví, jak se to přepne okolo těch 3000. Já tomu říkám takový beast mod, že to jako začne úplně tak brutálně dunět. Chytnu to ještě druhý vibe, tam byla oktávka na Dodge Hanzo, kamo. Dáme na Supru Dodge Hanzo. Jo. To by byl styl. Je to prostě příjemné svezení. V zatačkách mi to moc nevyhovuje, ale zkusíme tam nasetapovat jiný podvozek. Zkusíme tam dát BC Racing a Strom Flexi. A uvidíme, co to bude dělat, protože teďka mi to přijde, že to hodně vynáší ven, když jede do zatačky. Byť tam jsou teďka dobré gumy, tak to prostě furt nefunguje tak, jak bych si představoval úplně. Máme se potom, já jsem získal i graf, protože Honza ho neměl, nevím, jestli ho dával k vám do videa u něho na kanále, ale mám graf z brzdy, kolik je tam naladěné, takže to si určitě v nějakém dílu ukážem. Budem teďka co nejvíc točit se Suprou. A co je důležitá věc, Skyline už je naladěný, takže si myslím, že už brzy se dočkáte i videa Supra versus Skyline, na což se brutálně těším. Kamo, já reálně nepůjdu ani domů, já ty auta postavím do garáže a budu se na ně celou noc dívat, protože to bude... Dáš si karimatku mezi ně? Za ně a budu se na ně dívat. Budu sedět a budu se na ně dívat celou noc. Jinak Honza říká, že třeba mu nevyhovuje to, že je to pravostránka. Mně to upřímně moc nevadí. Jakože je to o zvyku. Není to nic hrozného. Má to nízkou stropnici. Hlavně Honza mi k tomu dal zavařený diferenciál. On si ho jako už k tomu pořídil, ne? On ho koupil, kamo. Dostal ho v dřevěné krabici, zadělaný hřebíkama. Dřevěné? V dřevěné krabici to přišlo. Zadělaný hřebíkama a on ty hřebíky ani neodělal, ani se na ten diferák nepodíval. Takže máme zavařený diferák. Možná byste se ho tam mohli z recese jednou dát a zkusit, co to umí, ale
No, vím, že tady v Česku je týpek, co má Supru, ale myslím, že to je jenom GEčková. Má, myslím, profil, a teď nechci kecat, Supra, která opravdu jezdí, nebo něco takového, nejsem s tím jistý. Ale ten s ní řeže fakt bomby. Ale není samozřejmě, co jsem viděl na Instagramu, v takovém stavu jak tahle. Každopádně, jestli někdo čeká, že z téhle Supry bude tisícikoněvá bestie, ze které budou lítat 60-metrové plameny a bude to taková ta vlastně jakoby Supra, která, o které si každý myslí, že je taková, když to zná z filmu a z videí, tak do téhle se fakt vrtat nebude. Ukážem si ten motor a pochopíte proč, protože to je všecko tak OG. Já jsem byl dokonce vlastně ladit u toho týpka S14 a já jsem mu říkal, že kamarád tam byl ladit Supru a on říkal, že byla nádherná, že prostě takových super už moc není v takovém stavu, protože každý tam dá velké turbo, přemrdá to, snaží se tam dostat výkon a už to... A rozbít. Tak nerozbije, samozřejmě udělat tam nějaké performance úpravy, ale za mě je škoda do téhle Supry drbat prostě. Fakt tady koupíme akorát originál lipo, dáme sem sedačky od Rekara. Interiér máš úplně OG ještě, on se ti tady koupil. OG radio, které nebylo úplně levné. Které jsem podle mě je úplně zbytečné, protože ho nikdy nezapneš. Jakože já nevím, mě extrémně baví ty věmy toho auta prostě. Jak slyšíš ty turba, to bovko, prostě všechno, to celé fungování toho auta. Já to úplně miluju. Mě strašně baví poslouchat ty auta, když jedete. Víš, kolik stalo to rádio? Kolik? Ty víš? Ano, mi to teďka říkal. OK. Tipni si. Kože, kolik stojí OG rádio do Supry? Ano. Co je třeba jakoby takový úplně můj point, že bych si řekl, že už je to hodně hranice toho, že bych to nekoupil, tak je 10 000. 20. On dal za originál rádio do Supry 20K? Fakt? Jako ještě se můžeme zeptat, jako možná jsem mu špatně slyšel, ale... To je speciální rádio s navigací. Android 20. S GPS systémem. Android iOS. Vlastní operační systém. Tesla. To, co mě na té Supře brutálně baví. Prostě to zrychlení a ten feel z toho zrychlení. To není úplně, že vás to zajebe do sedačky, ale prostě to, jak vnímáte to auto a jest to celé chová na té přímce. Je tady vůle v sedačce, takže to s tobou vždycky trošku tak cukne. Já jsem si všiml, no. Ale to se všechno vyladí těma sedačkama a bude to dobré. Vyladíme pár věcí, pár detailů, pár uchytků a tak a bude to dobré. No jíčku máme za sebou, skvělé kámo, mě to na přímku baví to auto, na zatáčky mi to moc nebaví, ale proto jsem si to od tebe nekupoval. Každopádně ještě jednou dík moc za to, že jsi mi vyšel takhle vstříc, protože jsi mi tak trochu splnil takový ten klukovský sen všech, že budou v garáži dvě auta, které v sobě prostě patří. Já si to pak vyberu, v pohodě. My jsme vám na benzínce nechali v křoví tu podpěru tohoto. Oh, jo. Teď jsme to sprděl vyndali. Podpěru čeho? Kapoty. Ne. To vůbec není k tomu. To je z jiného auta. To tam leží. Kamo, takže jedeš na benzínku a dovezeš mi to, vole. Kolik na tom motoru naježděné vůbec? Jako po tom, co byl dělaný třeba 1000 kilometrů, dva. Fakt? Tak málo jsi s tím najezdil? Jo, tak já jsem se koukal, jsem to podle mě třeba na 187 jsem o tom dával, nebo 8. Protože je fakt hezký a chtěl jsem tomu dát. Já vím, že ty seš uchylák a první věc, co uděláš, je, že tam dáš růžový tildo a dáš si tam prostě jako nějakou sračku. To jsem tam dal, protože s tím se ne... Ty jsi mi vždycky val, prosím tě, projeď to. Kamo, to nešlo s tou železnou věcí. Ono se rozpálí v letě, ale... tam dá to originální rádio, aby ta palubovka, která je hezká a ikonická, tak tohle dává největší smysl. Když je prostě... A to rádio je funkční? Je funkční. Tak? Tam stačí to jenom zapojit. Mně tam chybí k tomu nějaký mezikus do jakoby napojení na zesilovač. Okay. Ale to nemusí být Origo a začne to fungovat. Ale to rádio je funkční právě. Okay. 15 stálo tohle jenom něco takového.
tak si blázen. Ale vypadá to hezky. Vypadá, palubovka je ten prostě interiér jako, je no, unikátní. No, jakože to se nemusí bavit, to rozhodně. Takže když bys tam dal dvoudenový rádio nebo displej, to bude prostě jako kolotoč, já to udělat pěkný. OK. Tohle asi v tomhle videu všechno si myslím. Jo tak. Jedeme na benzínku, vole, do toho křoví ještě. Jedeme na benzínku, mějte se. Čau. Čus. Fucking bad.